Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme zase strašně zajímavý simulátor, kdy vlastně ani nikam nechodíme, jo, prostě nabíjíme svoji zbraň. Ale trénujeme tady ruce, což dělám momentálně teďka. Je dobrý, že tam je ten autotrain, takže to jsem za to ráda, Venda už je trošku hodně daleko, ty vogo. To je první, co můžeme trénovat. Druhý, co můžeme trénovat, je aim. Okej. Okay. Oh, ty vogo, ta postava je hodně dobrá. Myslím si, že kdybyste teďka chodili nějakou střelnici, tak byste jako nebyli tak dobrý jako moje postavička momentálně, jakože fakt extrémně cool. Prosím. Dobrý, takhle to stojí na mě, to vypadá celkem dost komicky, nebudu kecat, no fakt to vypadá divně. A já co to nemůžu, počkej, já můžu takhle sejít dolů, tak jo, pardon, jako kdo měl tužit. I ty postavy teda strašně divně držej tu zbraň, ale nevadí, dobrý, jdem zkusit poslední. Já si jako vytvářím ještě jako svoje náboje, jo? Jo, přesně. Jak to ještě dělá ten zvuk toho kladiva, jak kdyby byl ne dřevěný, jako to tak vypadá, ale jak kdyby bylo takový to pískací pro děti. Ježiš, to je blbost, ale dobrý. Jako celku dobrý. A pak samozřejmě tady můžeme zase proti někomu jakoby bojovat. Máme tady jasný holku v růžovým. Proč tady máme zrovna prostě týpka jak nějaký, jo, já nevím, stavaře. Tady nevím, kdo to je. Tohle taky neznám, možná Venda to vím. Možná, no. A proč tady máme perníkovýho tátu? No, on je ten učitel chemie. No. Dobrý, no tak to je dobrý. Samozřejmě tady, já koukám na to, když máte už 900, jako obecně tohohle toho aimu, tak v podstatě můžete dát plus 2, pak samozřejmě, když jste dál, tak máte furt víc a víc a víc. Což je jako dobrý, máme tady dokonce i vajíčka, o nejlepší je teda za 5, 25, 6, jo, 125 a 625. Ale jsou tady nějaký ultra skvělý, teďka tady asi podle mě nějaký nový a máte jenom 15 minut, tak to je celkem dobrý a řekla bych, že se rozhodně vyplatí víc kvůli tomu, že to bude zase něco ultra jako skvělýho. Já se kouknu, můžem si už ekvipnout lepší kladivo. Ale dělá to furt stejný zvuk. Jsou tady dokonce i vlastně zase gify, což jsou dobrý, nebo já to strašně mám ráda, jo, protože se s tím nemusíte tak jako hodně srát, takže to je skvělý. To mi v celku jde, ale já bych možná potrénovala trošku ty ruce, protože jsem stále jako, no 20, jako to je málo, že jo. Jako celkem to nabíjení té zbraně je v celku důležitý, samozřejmě ještě důležitější umět jít rozložit a zase složit, ale bohužel to tady není, což vůbec nevadí. Mendo, jak to zvládáš? Potřebuješ 345. Ne, vůbec ne, úplně v pohodě, porážím ty krásy, rovnou si dám i autofight. Jako vůbec, jako, že to nedáváš právě, že jako si řekl, jako vůbec, vůbec to nedávám. Ne, dávám to právě v pohodě, ale dal jsem si i autofight, ať už teda jako bojuju automaticky furt no, a já už bych měl mít dostatek teda vinu na nějaký první vejce. Ježíš, tak to bylo jednoduchý. A právě. Celkem, jako i rychlý, nebo takhle, oni že do sebe jenom střílej, když my střílíme vlastně do tý jejich kulek a vlastně pošoupáváme ty její kulky, aby jsme ji jakoby zabili. A celkem divný vin, že se tady jak klepatůrka a pak zvedne ruce, což je divný, ale nebudem to radši komentovat, cenzuru, jestli to tak bude vypadat i u té další. Já si možná našetřím na těch 5 vinů nejlépe, jako kdyby to bylo těch 15, aby se mohli zkusit to ultra skvělý vejce, nebo aspoň tak jako vypadá. Nevím, jestli tam mělo být ještě něco jako něco special, ale myslím si, že ne. Trošku co mi vadí teďka, když u toho stojíme, máme tady Vendu a Kubu, takže je tam vidíte, že tam nejste jenom vy sami, což je trošku ošklivý a nevím, kdo má teďka peta, jestli ty nebo Kuba, ale ten je hezký. Já. Tak ten je mega originální. Je to parodie na Groota. Jmenuje se Root. Ježiši, ale tak to se musí nechat, že je roztomilej, což to se mi líbí a strašně ráda vždycky ocením hezký pety, jo. Ještě originální, když to není prostě kočka a pes. Kočko, to je pravda, no. Nesnáším do toho, víte, nesnáším vždycky. Mám na to strašné štěstí a nechápu, proč vždycky všude musí být nejhorší kočka s psem. Nechápu. Buď je pes nejhorší, anebo kočka, vždycky si to jako vymění, jo. Nechápu proč, když myslím si, že jsou úplně horší zvířata. Pena nemluví, podle mě nám vypadl se internet. To jsou všechny legendární. Tak dobrý, tak to si rozhodně našetřím a teďka upřímně nevím, kde ho můžu ekvipnout. Jasný, tady. Můžeme mít ekviple 3. Venda ho má taky. Skvělý. Já rozhodně jdu ještě na ten autofight. Kvůli tomu, že mám jenom 12 minut a chtěla bych získat ještě ty 3, aby jsme měli teda těch 15 fightů. Teďka ani nevím, až dostaneme toho dalšího peta, tak se koukneme na to, co nám ty peti jakoby přidávají a rozhodně se vyplatí investovat do těch, do těch, jo.
Rozhodně. Tak, jdem si koupit teda ještě jednoho. A uvidíme, řekla bych, že dostanu úplně to stejný, jasný, ale rozhodně se vyplatí. Jdem se podívat teda, co nám přidávají. Jo, krát 15. Tak to se jako vůbec nedivím, to je jako musí, jako je to velice jednoduché. Tyjo, my tady, dokonce nějaký ještě, nějaký vejce, nevím z jakého teďka vajíčka by to mělo být. A dává krát 7,5, což je vlastně polovina. A řekla bych, že to možná bude za těch 20, ne, 25 taky ne. Tak za tohleto, tyjo, to nejlepší vejce, tak upřímně, z nejlepšího vejce to je, tak mám jako v celku dobrý vejce, nebo dobrýho peta a stejně jak to prostě nejde. Myslím si, že teď mám krásný trio, Vendo měl vlastně dohnat a rozhodně jsem říkala, že jo, ale řekla bych, že ty to taky tak myslíš, vyplatí se prostě tohleto vejce za těch 15 vinů. Dívím se, že to nedali za víc vinů. Za 15 se to určitě vyplatí a v čem tě mám prosím tě dohnat? V těch petech. Díky, já už dávno 3 pety mám. No já vím, ale já nevím jaký, já ani teďka tady nevidím, jo, no, legendárního krát 15 a pak já jsem získal ještě nějakýho za 3,5. Jo, já mám 7,5 z toho vejcete, z toho giftu vlastně. Jo, a všimně si, já už mám 11 tisíc, 12 tisíc. No vidíš, jo, ty jedeš. Já jsem teďka tam furt vlastně kupovala a jako by jsem si neekvipla ty lepší nábojníky, nebo chápu se. Jo, já mám teď 10 tisíc v rukách a v tom ostatním prostě nemám nic, jo, no dobrý. Tak to tady trošku předáme. Tím to je, musíš trénovat i ostatní věci. Přesně tak. Ježišmarja, střílej tam! Já se pohnu a ono to přestane, sakra. Vlastně tě mě napadá, když mám 15 tisíc, tak já půjdu na někoho silnějšího. Na toho inženýra. Můžeš, rozhodně můžeš. Jako určitě bych taky chtěla zkusit pohoda. Jako víc. Jo, pohoda, no tak to je dobrý. Jako nejradši bych byla, kdybychom udělali, i když jako 6,3 milionu asi neuděláme, ale... Jako už jsme daleko, už nám to rozhodně jde lépe. Ale už jsem na plus 3, což je skvělý. Já bych asi chtěla těch 12 tisíc, jak mám na těch rukách. Ať jsme trošku jako na tom dost podobně a začneme zase nasazovat náboje. Nebo vlastně dělat náboje. Nasazovat? Takhle. Jdeme dělat přebíjet. Náboje. Přebíjet. Ano, přebíjet, přesně tak. Přebíjet. Ne, přebíjet nasazovat. Ne. Dělat náboje. Já chci dělat náboje, jo? Tady s mým pískacím... pískacím hemerem. Dobře. Yeah. Dalšího legendárního jsem dostal, nějakýho to 35krát, ten dává krát 25 dokonce. Wow. A ještě můžu jednou. Jo, to je ten základní, tak nic. Ale i tak je to dobrý, ty jo. Jo, je to dobrý, tečko. Wow. Oh, tohle už má jiný zvuk, tohle má už trošku takový jako klasický kladivo. Už to jako nepíská, jo? Do něčeho, no jako kdyby si fakt do něčeho jako třísknul. Jako není to nic special, ale třísknete už do něčeho. Jinak my tady v podstatě, jasně, my musíme teda dokončit, aby jsme se mohli pokračit dál. Nechápu, proč je tady jenom 10 vinů, jo, že musíte mít, což je divný. A musíte porazit vlastně tohle toho našeho taťku, kdo to nechápete, tak je to ze seriálu, to je jedno. A máte tady i... to, index petů, což je jako cool, nevím, jako jestli patříte mezi ty lidi, kteří prostě chcete mít úplně všechny pety, tak ok, je to skvělý. Já třeba ne, takže to moc jako nevidím. Jinak, ale jsou aspoň hezký. Zkusy, rozhodně jsou hezký, rozhodně jsou krásný. Zkouším toho druhého, jo, tak to je úplně bez problému, je to krát 5. Rovnou ho asi porazíme teda 3krát a zároveň bychom zkusili hned tu další týpku nebo týpka, nebo kdo tam je, nevím. Asi možná ho nedáme, ale rovnou to zkusím. Já počkej, já už mám 52 tisíc, tak to abych mohl úplně totálně na pohodu na toho třetího. Jo, ten třetí, promiň, on má jenom 5 tisíc, já mám 65 a on má 5. No, dobře no, tak. To je fakt divný, a je tam krát 25, takže vlastně já si teďka můžu těma, jak by se to dalo říct, těma vinama, já nevím, kam je můžu spát, do pytle, protože mi jsou úplně k ničemu. Hele, já porazím i toho dalšího, toho purple guy, já ho porazím, dává mi... Krát 125 mi dává. Krát 100, jo. Počkej, tak to zkusíme taky, hele, já si na něj jenom to kliknu a uvidíme. Má 41 tisíc, ok, tak to je úplně taky bez problémů, jo. Čum to na to, i když klikám já, tak je to je to fajn. Dobře, zkusíme taťku, toho si myslím, že už nedáme, protože mám jenom, jo, ten má 458, ok. To bych si asi klikala k smrti, vidíte sami. A to si tak... myslím, to si myslím, že máme za chvilku, ne? Rychlou myš zrovna tak nemám, ale rozhodně to máme za chvilku, já si půjdu koupit ještě uhní dalšího peta, třeba bude mít štěstí teda nejlepší, myslím si, nějakého zeleného, toho lepšího, já to rovnou asi všechny ty viny tady utratím, protože jsou k něčemu a když budu mít krásný 3 zelený, což mám momentálně, tak rozhodně se to vyplatí víc, můžu si... Já už taky mám.
Jaha, equip best, ok, skvělý. Je to krát 25, takový zelenější mimozemštění to jsou. Dobrý, co budeme trénovat? Ruce. No, když jich budeš mít potom víc, tak je můžeš ještě přetvořit na velkýho. Jo, takhle, až jako huge, jo. No. A tak to je taky celkem dobrý. Jakože pokud chcete, to mě celkem teďka láká. Já už budu asi dělat ty ruce a zároveň teda jdu tady kupat. Mám jako fakt ještě extrémně jako hodně toho, takže vůbec mi to nevadí to utratit. A aspoň budu mít větší šanci teda na to si vytvořit nějakýho toho velkýho. A zároveň ta moje postava furt může přebíjet, což mě se vyplatí. Škoda, že tam není nějaká hudba, že jenom jakoby slyšíte vždycky to přebíjení té zbraně, ale jako chybí mi tam ta hudba. I kdyby jako sebe víc malá, ale bylo by to jako asi lepší. A já si myslím, že to poslední dáme úplně totálně na pohodu ještě v tomhletom videu, protože ty kráso. Já už mám 176, jo, tisíc, já úplně v klidu. Já 200, no, teďka. Úplně pohodička. Pohoda, no přesně. Ale na rukou teďka to mám skoro už 170 tisíc, jak stojím u toho vajíčka. Nevadí, už nemůžu, takže my si jdeme vyměnit a já nevím, co jsem trénoval, o ruce jsem, tak jo, jdeme dělat tady zbraně kladívkem. Zároveň teda equipnout si nejlepší jako nemůžu, ale craft all je co? Nevím. No, taky nevím, jakože asi vidím, že nevím. Kde se že craftějí ty lepší, je větší, chápeme se? No, v inventáři. A, to jsem myslela. Kolik jsem taky říkal, že potřebuješ na toho týpka posledního? 400 něco to bylo. Tak já jdu schválně zkusit, protože já už mám 450 nějakých. Jo, hele, měl bych to zvládnout. Dobře, musím klikat i já, ale zvládnu to úplně v cajku. Ok, jinak udělala jsem teda z toho fialovýho, velkýho, není tak dobrý jako ten zelený, takže jako samozřejmě bych byla jako nejradši, bych měla ještě toho zelenýho, ale bohužel teďka začíná nemám štěstí, já furt dostávám ty fialový. Já už jsem našel lokaci. Jo, super, já chci toho zelenýho. A mám zelenýho, asi teda doufám, že posledního, že jako jsem potřebovala, ne ty bogomani na toho zelenýho, mi to nejde. Jo, aha, protože ty vždycky dostaneš, teďka nechápu, co tady se děje. Mám jedno velkýho a jedno, co teďka nevím lidi, ale už jdu fightit, protože chci dodělat toho posledního taky a zároveň chci teda do další zóny, jakoby. A jo, mám o 100 tisíc navíc a úplně bez problému jsme ho dali. Získali jsme celkem extrémně jako dost vinu a my se jdeme teda dál někam portnout. Oh, ježiš, to vypadá hustě, jak je to takhle zlatý tady. Wow. A dokonce je tady dokonce shiny, kdy potřebujete kolik shiny? Jo. Proč já každýho mám úplně jiný? Potřebuji 6, což mám, ale... shiny legendární fialovej. Kolik dostává? Krádat. Dobře, tak to se tak jako moc nevyplatilo, tak dobrý no. Hele, já jsem asi spokojená, čemu to vypadá, taková divná skvadra. Teda, počkej, trojka. Ježišmarja. Já mám taky velký, počkej. Já si dám equip best. Mám to asi. Máš fialový křídla a já mám růžový, všiml sis? Hele, nevím. Jimmy. Jestli je rozdíl mezi tím, že jedny byly krát 15 nebo krát 18, je to možný, nevím, ale tady to asi ukončíme, Vendo. Dostali jsme se daleko, zároveň jako bylo to jednoduchý, tyjo, tady už máte dokonce vajíčko, zároveň miliony, jako fakt, takový magor nejsem. Ale myslím si, že to není až tak těžký, možná jediný, co poslední zkusíme, tak je poslední noob, který jo, okej, ten má 6 milionů. No, myslím, že už nedáme, no. Ne, vůbec to nemělo cenu, akorát mi moje postava brečela, to bylo smutné. No nic, budete to mít povězku videa, zahrajte si to, je to, řekla bych, že to bude asi žrout času, protože to není až tak těžký. A je dobrý, že tady je ten auto, takže to je jako skvělý a že dostáváte ty dárky. My se uvidíme v další videu, takže se mějte krásně a čus. Čus.